Dobrý den, moje jméno je Honza Svoboda a vítejte u 17. lekce metoda s argumentem neboli parametrem. Argument může být taky jinak. Parametr. Takže nejdříve si ukážeme, jak můžete jít do fullscreenu v NetBeansech. Takže new, fullscreen. A teďka můžete jenom ukázat editor, takže to bude vypadat takto. Pokud je to pro vás zajímavé tak, a chcete programovat takto, tak klidně programujte. No a teďka se vrátíme k tomu jako metoda s argumentem s parametrem. Ještě jsem chtěl říct, když se díváte tady na tato videa, tak prosím, abyste, jak už jsem říkal, programovali, nejenom to chápali, ale také programovali. A to můžete udělat tak, že si vezmete vždycky tady tuto mapu, ty mapy, které vytvářím, a podle té mapy si to naprogramujete a potom si to naprogramujete i bez té mapy a takto se to naučíte. Kdybyste si to, jako můžete to programovat zároveň při tom, když vytvářím to video, ale potom by bylo dobré, kdybyste to zvládli i z hlavy. Já tady ty myšlenkové mapy používám proto, abyste to snáze pochopili, protože soudobá psychologie říká, že jsou tedy ty myšlenkové mapy velmi dobré a já s tím souhlasím. Takže jdeme na to. Takže nejdříve ta myšlenková mapa. Takže vytvoříme vedlejší třídu. Vedlejší třída se dá vytvořit i takto. To jsme si ještě neukazovali. Nazveme ji tedy vedlejší třída. Finish. Smažeme tento komentář. Autorem bude tedy Karel. A v této vedlejší třídě my teďka vytvoříme tu metodu s argumentem. Ta metoda se bude jmenovat jednoduchá zpráva. Uvnitř tady těchto dvou závorek bude string, což je řetězec. Nazveme ho jméno. To je ten argument, to je ten parametr tady toto. A teďka ta metoda musí něco dělat. A ta bude dělat to, že tedy bude vypisovat ahoj a vezme to, co my zadáme. My zadáme nějaké jméno třeba naše do toho skeneru, budeme pracovat i se skenerem a ono to vezme, tady ta metoda, to slovo ahoj a přidá k tomu ten string, ten řetězec, který jsme zadali do skeneru. Takže. Tady nezapomeňte na mezeru. Tady jsou ten náš argument. A teďka jdeme do té hlavní třídy. A v té hlavní třídě musíme vytvořit tyto. Musíme tam dát ten import, potom vytvořit scanner objekt. Ale ještě si řekneme k tomu string jméno. Je to tedy argument neboli parametr. A je to extra informace, kterou metoda potřebuje, aby mohla fungovat. Tady je ta naše speciální metoda, která bude fungovat tak, že vytiskne to ahoj, plus tam přidá jméno, které jsme zadali tady do skeneru. Takže vytvoříme ten scanner objekt, předtím ještě ten import, ten je zásadní. A teďka vytvoření toho scanner objektu. Pamatujete si, že tam musí být to system.in, to znamená jakože input, nějaký vstup. Teďka pokračujeme dál. Vedlejší třída, v objekt. Budeme potřebovat ještě objekt pro tu vedlejší třídu. Takže.
že objekt pro vedlejší třídu máme vytvořený a pokračujeme dál. Teďka, ať si ušetříme čas, tak to jenom skopíruji. A pokračujeme dále. Teďka musíme vytvořit tady toto. String jméno, řetězec jméno rovná se scanner objekt dot next line. Zatím pokračujeme, respektive ještě bych to měl vysvětlit tedy, co jsem napsal. Takže cokoliv, co uživatel napíše, do toho scanner objekt se uloží do proměnné jméno, tady do toho stringu, toho jméno. Takže cokoliv uživatel napíše tady do toho skeneru, tak díky tady tomu rovná se, se uloží do string jméno. Což je ten náš řetězec, ta naše proměna, ten náš argument, který jsme napsali, který jsme si jako vytvořili zde. Takže teďka, akorát na závěr, musíme zavolat tu metodu jednoduchá zpráva a dát tam argument. A pomocí objektu, objektově orientovaný programování, se to dělá právě takhle. Vidíte, že už to tady NetBeansy předchystávají, takže vybereme tady to jednoduchá zpráva. A tady máte, tady bude jenom jméno, tady nebude to string. A takhle si zavoláme skrze tady tento objekt, tedy tuto metodu. Takže teďka si to spustíme. Jak se jmenuješ? Honza Svoboda. Dáme Enter. Ahoj, Honza Svoboda. A to by bylo asi všechno k tomuto videu. A uvidíme se v další lekci. Díky za zhlédnutí. Mějte se pěkně.